vůbec. Kubo, to není tvoje. To je moje, můj počítač, jo? A já tady potřebuji psa. Jau. Jau. Můj počítač. Víš, jak to vůbec úplně Takže to je jeho notebook. Necháš to. To možný. No, tebe si tam asi vypálím. Ježíš, on to trhá. To mám pro policajty, co blbneš. Tě zavřou. Ty si stoupne na ten diesel. Bude se točit, ne? Nech ho tam, ať se tam stoupne. To nejde. Nekousej všecko. Tak vezveri Maxu tady. Taky půjčím notebook. Vando. A on si snad na ní vleze. Vando, hele, jaký, Vando, hele. Vando, no, to kamarád. Vando. Ale aby mu fakt něco neudělal. Vando. Mě drzej, ale to je neuvěřitelný. Hrozně drzej. Pak on jde i na kočku. Vůbec neví, že by ho sežral. Protože sebevědomí má Hele, jak se za medvěda. No, aspoň. No, mě na hlavu, no. Dodělám já to někdy.